OK, takže čus lidi, já vás vítám u dalšího vlogu. Dneska máme 10.1. jak jsem točil to video po těch chili papričkách. To jste měli vidět, mě potom v noci, jak jsem šel spát, tak mě tak začal bolet žaludek. A to jsem si asi dával jenom, jako toho jsem si ani moc nedával vlastně. Já nevím vůbec jak to, mě bylo tak špatně, třepal jsem se, byl jsem úplně spocený. Kdybych běhal 4 hodiny maraton, úplně mi bylo špatně, na zvracení mi bylo, strašně nevolno mi bylo. Musel jsem vypít asi litr a půl mlíka, protože jinak by to nepřešlo. Takže já jsem to vypil, nasoukal jsem to všechno do sebe, šel jsem spát, pak už to přešlo. Měl jsem křeče v nohách a já jsem si říkal, nesouvisí to nějak s tím? Jako hořčík, nevím, jestli mi chybí. Já jsem musel přijít za mamkou, ona už sice spala a řekl jsem, máme mě špatně. Zpítal jsem tam, že jsem se takhle držel za břicho, že jak kdybych měl projímadlo v sobě. Pak už to přešlo, ale jako půl hodiny mi bylo strašně špatně. Já jsem si ani tolik toho nedal, jste to sami viděli. Mě to asi nějak nesedlo, nebo já nevím, ale strašně mi bolelo žaludek. To se sakra hodně divím. A to jsem snědl hodně paliva. Já jsem na to celkem zvyklý. Všude kam to jde, vám si palivem. A pak je to v pohodě. Říčko na mě visí, jak kdybych zhubil 10 kilo. Ale tak to tak je, no. Prostě když jíte chili papričky, tak se vám palí i tuky. Jako já jich nikdy neměl moc, ale ani nemálo. Jsem měl taky průměr, ten normální, 13% asi mám. Jo, takže takový ten normální průměr, co má být. Nechci mít ani méně, ani víc, prostě chci si to udržet, chci vypadat zdravě. Proto taky cvičím a zase vydá ze cvičení budou. Takže se máte na co těšit. A i celkem ten jídelníček. Takže to je všechno, mějte se hezky a čau!